Naše muzeum už celou řadu let spolupracuje se Sjednocenou organizací nevidomých a slabozrakých České republiky. Zpočátku tady rozjížděl tuto akci to pražské ústředí, takže dělali jsme to ve spolupráci s nimi a dnes vlastně si to tady ti naši členové tady té organizace, té Blanenské, už zajišťují v podstatě sami, takže stala se z toho taková už dlouholetá tradice. Vždycky se zde sejdou v odpoledních hodinách členové tady té organizace, pokaždé trošku jiní, jak jim to vyjde, a zde mají tu hmatovou prohlídku vybraných muzejních exponátů, tak my se snažíme pokaždé vždycky vytáhnout něco nového a v letošním roce, nevím do jaké míry se nám to podařilo, byla zde řada litinových předmětů, jednak opletnice, litinové motovidlo, pak také různé sošky z blanenské umělecké litiny a byla zde vlastně taková ta hrkačka velikonoční, kterou máme, je nějaká velice stará, starobylá, tak tu máme v našich sbírkách. Pokud jsou tam náboženské motivy tady na těch reliéfech, tak to vlastně sloužilo i k výrobě těch kostelních hostí. To znamená, že bylo to litinové, strčilo se to do ohně, rozžhavilo se to a otevřelo, nalil se tam jako takový bochánek z toho těsta a přitisklo se to takhle a vlastně tím se ta hostie nebo ten oplatek upekl. No a takovým hitem každoročním na závěr vždycky je to, že pouštíme hudbu z takzvaného symfonionu, což je hrací strojek, který je v našich sbírkách a my ho běžně jako divákům neukazujeme, protože on by se velice opotřebovával. A tak jako při nějakých takových slavnostnějších příležitostech, kde se to třeba hodí k nějaké výstavě, tak ho vytahujeme na vernisáž a také ho pravidelně vytahujeme tady u těchto příležitostí, tady těch dnů umění nevidomých. Tohle je parádní číslo vídeňské filharmoniku při novoročním koncertu. No, tady z té dnešní akce, tady z těch dnů umění nevidomých se také vyvinula spolupráce našeho muzea s tou sjednocenou organizací. Já třeba chodím dost často dělat přednášky, jednak tady do té klubovny Blanenské a také i do Boskovic a už jsme probrali téměř, no nechci říct všechny, to ještě určitě ne, ale velkou část pověstí, zejména takových, které mají nějaký napínavý nebo hororový děj, tak ty jsou velmi oblíbené, tak už jsme si je skoro všechny povyprávěli, jak teda se zaměřením tady na Blanenskou oblast, tak i na Boskovicko, Letovicko a podobně.